Ahoj, chci vám říct jednu takovou důležitou věc. S Volou jsme se rozešli a myslím, že nemusím říkat důvod, protože spousta z vás ví, o co jde, hlavně v Bratislavě. Na Love Islandu to bylo všechno strašně krásný, ale právě ta poslední zkouška je, když přijedete domů a dostanete do ruky mobil, kterou jsme úplně, nebo spíš Volda neprošel. Začala říkat, že jsme spolu začali chodit jenom na voko a že to všechno bylo jenom kvůli show. Což jsem úplně nevěděla, na tom jsme se úplně nedohodli, ale dobře. A každý den mi přichází zprávy, nebo každý druhý den mi přichází zprávy od holek, že jim píše a posílají mi videa, kde... takže prostě vás chci poprosit, abyste mi už ty zprávy nepsali, protože už to jde mimo mě, už s tím člověkem nemám absolutně nic společného a nechci mít už, takže...